Dobré ráno, dneska máme čtvrtek, dneska máme další bull day, jdeme se kouknout na váhu, teď jsem vstal. A včera jsme měli rest, předevčera jsme měli ty nohy a mě šíleně bolí vnitřky stehen, zadek, hamstringy, trošku kvůli dráky, což je divný, ale je to tak. Tak váha o 100 gramů méně než včera zase. Furt to klesá. Asi trošku přidáme zase od dneška. Takže od dneška se přidáme trošičku jídla, zase nepatrně. A uvidíme. 12. denně, to bude stejné jako vždy, 4 vejce, 4 toasty, šunka sýr, 5 vajec, sorry. A 50 gramů protein. Co ukazovat nebudem, protože to je furt samý dokola, ale tohle bude snídaně. Dneska máme ramena, bicák a doplňkový tricák. To se těším, ale sice že ta váha je takhle extrémně dolů. Já jsem se tam držela, ty vole. No nic. Jdeme na snídaně. Jsem za 5 ryžový kaše a 50 gramů proteína. To je pre-workout, pak jdeme do fitka. Ty pičo, tyhle ty compression shirts jsou dobrý. Proč vypadám tak malej, vole, jsem pičo v realitě obrovský, tak nevadí. Dneska si dáme... dáme si metrage, odměrku. Do toho... odměrku pimpu. Jednakrát do hymbin, třikrát asi pump, do vody jsem dal sůl, k tomu si dáme kreatin a ještě tam dohodíme citrulin malát a možná arginin. To bude pro dnešek. Já doufám, že bude uložiště na to, bych mohl natáčet celý trénink, ale uvidíme, jak to zvládnem. Tohle bude můj pre-workout, vinyglaxery.shop, tam to koupíš, slovej kód TREM5. Jinak sleduj mě na Instagramu, Nikolas_Marek_ a pičo, mě furt bolí ta prděl z té jehly a mám jí dneska další jehlu, protože čtvrtek. Já mám pondělí a čtvrtek 75 mg, 75 mg testiáku, to je to moje TRTčkový most a to mě dostalo do té hranice, kde jsem prostě v TRTčku. Ty pičo, a bolí mě ta prděl furt do píči. No, to je jedno, jdeme se na pro workout, vidíme se ve fitku, jedeme ramena, bicák, doplňkový tricák. A jdeme to zničit, ok? To by šlo, jdeme. Zapomněl jsem říct, ty pičo, jak se natáčím, že intra-workout máme 60 gramů glukózy a něco jde dobrý. A to budeme pít během celého tréninku, 60 gramů glukózy. Pičo, jak našukanej chodím, jak mě bolí ta prdel, hamstringy do píči. Jau. We both know what's between the sheets. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on. And I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on. It's a secret and I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't.
Tak ne, že tě trefí, Marku. Já opatrně budu, neboj se. Tak, máme potravinku, tady máme jídlo, 75 gramů režový kaše a 50 gramů protein a jeden banán. To jídlo nebudu zvedat, já jsem se rozhodl, že teda nebudu, aspoň do neděle, dneska je čtvrtek. A uvidíme do neděle, protože si myslím, že pokud mi to takhle zůstane, tak nemá cenu to zvedat, že chci v té formě zůstat, dokud nebudu nasazovat. Protože je fakt nejlepší nasadit, když máš dobrou formu a ne když jsi zalitej. Jo, pak já chci prostě do nabíračky a čistě nabírat. Chci to pojmout úplně jinak. Každopádně, trénink ušel, na to, že jsme v TRTčku a byli jsme dlouho v dietě deficitu a vážím o 10 kg míň než před měsícem a půl, tak jsem tlakoval na multipresu 140 kg 8x, to byly 3 sérky, pak se dal prostě dropset a super. Pak jsme šli tlaky jednoručky taky, 46 kg, 3 sérky po 12, tam jsem nešel víc, větší váhu, tam je potom 46 a pak 60 a na 60 prostě se mi nechtělo žát už po těch tlacích a síla se drží, ty 46 byly fakt jak papír, to šlo takhle, jo. To bylo úplně hovno, takže trénink super, na tricák 3 cviky, vyzkoušel jsem si nový stroje a na bicák jeden cvik, vyzkoušel jsem si nový stroj, ten hezky napumpoval, no to vždycky jak videí vypadá jako na piču, úplně malé, ale prostě vole, ty ruce jsou velký, jo, já mám skoro 50 ruce vole teďkon a na těch videích to vypadá na piču, to je jedno. Trénink šel, tohle jídlo, pak nás čekají 3 jídla, což bude prostě 60 gramů rejže, 60 gramů rejže, 60 gramů rejže, teda 70, takže 200 gramů dohromady za syrova a k tomu 200 gramů masa ke každému. Takže tak a jinak ty pumpy, ten metrič a to se šlapalo jak debil, já jsem byl fakt jako úplně fokusovaný, cítilo se mi dobře. Takže super, ta pumpa nebyla taková, protože mám prostě málo sacharidu a nevadí, já za chvilku přežiju, až to bude kritický, tak přidám. Takže to je tak, já půjdu naeditovat video, co bylo z úterka, kde jsme jeli nohy a půjdu se nažrat, mám hlad, pak jdu udělat klienty a mám toho dneska strašně moc, takže musím chvátat, dneska je úplně tlak na mě, ale nevadí, jdu to naeditovat, vydám to do 8, a to tam mám. A tak, vidíme se zítra. Zítra máme co? Hamstringy asi. Ježiš, ty mě bolí jak debil. Nevadí, dáme si je, snad zítra bolet nebudou. To je na piču, vole, to je, já mám regeneraci horší jak natural teďko snad. No jo, takže vidíme se u hamstringu. Op, op, op.